Prosím vás, vlak jel bez strojvedoucího, 6 kilometrů, zdolal mosty i tunel, nikdo se nezranil. Gratulujeme. Já myslel nejdřív, že to je autonomní vlak, než jsem zjistil, že to byl náhodný vlak. A je to teda samozřejmě sice úspěch, a na druhou stranu podívejte se, že v Česku ujíždějí železničářům několikrát do roka vlaky, tak jsem vám chtěl říct, když jedete vlakem, začínejte od lokomotivy a mrkněte si, jestli je někdo vevnitř. Když ne, tak hrozí, že to ujede samo. Tady prosím vás konec výjimky. České dráhy zvažují omezení internetových dat ve svých vlacích. Internetový data, to teď hodně letí. Já vlakem jezdím docela často. Jaký internetový data? Jaký stahování? Tam si můžete stáhnout maximálně kalhoty, víc ne. Jako tam vypadává i hovor mezi Prahou. Mezi Prahou a Kolínem nejde mluvit. Příliš mnoho polí asi, nebo co? A na polích nikdo nebydlí, než Drozdi, tak to tam nemá. Jaký data? Oni říkají, že cestující si stahují video a mluví Skypem. Jakým Skypem? Tam sotva mluví a doma. Takže mě přišlo neuvěřitelné. A teď bych se věnoval rád jedné věci. Víte, že vám vždycky všichni řeknou, peníze nemějte doma, mějte v bezpečí v bance. No, švédská banka teda je podezřelá z praní špinavých peněz, takže tam bych si je asi nedal. Pak teda Estonsko zavře dánskou banku kvůli praní špinavých peněz, takže tam taky ne, to znamená v Estonsku. Tady vidíte, že obří pokuta pro největší německou banku, taky za nějaký podvody, takže tam to taky není dobrý. A Česká národní prověřuje ruskou Expobank, čili tam taky ne. A pak tady máme ještě banka UBS, ta je švýcarská, ta dostala ve Francii pokutu 116 miliard za toto. A Evropská unie dohromady vyšetřuje 8 evropských bank. Takže zlatá matrace. My to dáváme do riskantních doupat. A víte, jak to tam je, jak tam přijdete uložit 200 a oni říkají občanský průkaz, nejste politická osoba, nemáte příbuzný v zahraničí, nemůžete, a pak tady koukejte. Takže matrace zpátky. Tak, to by bylo všechno.